Do letošního rozpočtu zastupitelstvo města Vyšší Brod schválilo 400 tisíc korun, které budou sloužit pro potřeby takzvaného participativního rozpočtu. Máme jako jednu z priorit to, aby se občané víc zapojovali do rozhodování o tom, co se bude ve městě tvořit a dít. A dalším krokem, který spouštíme, nebo jsme spustili nyní, je takzvaný participativní rozpočet, který vlastně mají lidé možnost víc jak měsíc podávat vlastní návrhy, co by chtěli kde ve městě zlepšit. A potom budou i znovu sami občané o těch jednotlivých návrzích hlasovat a z toho vzejde vítěz. Máme v rozpočtu připraveno 400 tisíc na tyto projekty s tím, že jeden projekt může být maximálně za 200 tisíc. Participativní rozpočet je určený nejen pro centrum města, ale pro všechny místní části. Mezi projekty se mohou objevit investiční akce nebo například veřejné, kulturní nebo společenské akce. Hodně se mluví například o klidových zónách, mluví se o zeleni, různě se baví i o parkovištích, ale tohle je vysloveně projekt spíše právě na takové ty klidové zóny, dětská hřiště například, nebo nějaké zvelebení nějakého prostoru, kde rádi tráví svůj volný čas, aby se tam cítili ještě lépe, tak mohou navrhnout nějaký projekt, nějaké zlepšení. Je teda důležité, že to musí být realizováno na pozemku ve vlastnictví města. Jo? Není to tak, že by někdo si mohl navrhnout na vlastní zahradu něco a pak by mu to tam město postavilo. To samozřejmě nejde. Stačí poslat svůj návrh a následně návrh podpořit hlasováním. Pro ty návrhy bude spuštěna zvláštní aplikace přes mobilní rozhlas, kde budou moci hlasovat o jednotlivých, budou tam moc dávat jak kladné body, tak i záporné. Co se týče podávání projektů, tak ty bude možné, nebo je možné podávat přes webový formulář, ale je možné pro lidi, kteří třeba nechtějí přes nebo elektronickou poštou nebo elektronickým způsobem, tak mohou si vyzvednout formulář tady na městském úřadě, na podatelně a pak ho podat fyzicky do 31. března. Participativní rozpočet je jednou z možností, jak mezi městem a jeho občany vytvořit partnerský vztah, založený na otevřenosti a transparentním přístupu k řešení nedostatků anebo chybějících projektů ve městě. Rozhodně s nimi začneme letos a myslím si, že je i dokončíme. Já věřím, že to budou projekty, které se dají zvládnout ještě do konce roku. Participativní rozpočet se stane také databází námětů a potřeb pro budoucí zlepšení města. Návrhy mohou podávat všichni občané města starší 15 let.